Poslední člověk, o kterém dnes budeme mluvit, je William Branham. Před mnoha lety navštívil Skandinávii. Jeho obraz je tady. Je znám jako boží prorok. Narodil se v roce 1909 v Kentucky, blízko místa, kde se narodil Abraham Lincoln. Jestli to říká něco vám Švédům, pro nás Američany to něco znamená. Na tom obraze můžete vidět za Williamem Branhamem takovou chatrč, zemlenku. To byla chatrč, ve které se narodil. Narodil se ve velmi chudém domě. Jeho otci bylo 18 let a jeho matce 15 let, když se jim narodil bratr Branham. Byli to lidé z hor, jak bych je nazval. Byli to prostě lesní lidé. Byli to opravdu prostí lidé. Neměli moc vzdělání, obdělávali půdu. A jeho rodiče říkali, že když se William Branham narodil, takový druh zkušeností byl součástí jeho života a služby. Když se narodil, přišlo veliké světlo a spočinulo na kolebce, ve které ležel. Mnoho sousedů se přišlo podívat na to světlo a na dítě. Takové nadpřirozené události byly vždy součástí Branhamova života. V 7 letech se přihodila další nadpřirozená věc. Branhamovi neměli doma zavedenou vodu. Museli chodit pro vodu ke studni. William Branham šel ke studni pro vodu a po cestě musel projít kolem jednoho obrovského stromu. Při své službě vyprávěl potom o této události. Říká, že viděl, jak do toho stromu přichází vítr. A z toho větru ze stromu vyšel hlas. Nikdy nepij, nekuř, neposkvrňuj svoje tělo, protože až budeš starší, mám pro tebe práci. Nikdo, až půjde odsud, by neměl hledat vítr ve stromě. Nebo hlas, který přijde ze stromu. Branham řekl, že to byl Bůh a jeho život dokázal, že to byl Bůh. V Branhamově životě byly takové události. Kdyby za jeho životem nebyly znamení, divy a zázraky, mysleli byste si o něm, že je blázen. Začal kázat, když mu bylo 24 let. To bylo na jaře roku 1933. Začal kázat jako nezávislý baptista. A jako baptista měl velký úspěch. Jako mladému kazateli se mu stalo další velké znamení. Po evangelizačním tažení křtil lidi ve vodě a znovu se objevilo velké světlo nad shromážděnými, když křtil 17. člověka. Potom se začalo dít mnoho zázraků, říká Branham.
Z tohoto probuzeneckého shromáždění potom postavil svou první církev se jménem Branhamův stánek. Někteří lidé by se mohli urazit z toho, že nazval svou církev podle svého příjmení. Radím vám, abyste to nedělali. Přijímám to od Branhama, protože to byl velmi prostý člověk. A pravděpodobně přemýšlel takto. Já jsem pastor Branham, já stavím tuhle církev, takže názvem budou lidé vědět hned dvě věci najednou. Nazvu to tedy Branhamův stánek. Takhle přirozeně přemýšlel. Na podzim roku 1933 se oženil a při povodni ztratil svou první ženu. A na pět dalších let po té události do určité míry odešel od Pána. A potom v květnu roku 1946 to byl začátek velkého probuzení. Branham byl jedním z velkých mladých lvů, kteří přišli po Wigglesworthovi, Lakeovi, McPhersonové a všech z té starší generace. Během 40. let začali tito velcí boží služebníci 20. a 30. let začali odcházet. A církev procházela časem, kdy se lidé ptali, kdo nás povede, kde jsou vůdci. A první, kdo se ukázal, byl bratr Branham. A to byla jeho služba, která rozhýbala uzdravovací probuzení, Voice of Healing. Procházel velmi těžkými časy během o něch pět let. Ale v roce 1946 se mu objevil boží anděl. A Branham přijal poslání kázat a dělat divy. Byly mu dány dva divy, nebo dvě schopnosti. Branham mohl napadat nemoci skrze vibrace své levé ruky. Znovu. Nezačínejte hledat vibrace ve své levé ruce. Když mluvím o bratru Branhamovi, jak už jsem řekl, tohle jsou divoké věci, ale prokázali se, že jsou od Boha. Nenapodobujte je. Žijte z principu, kterými žili boží generálové. Vaše pomazání bude jiné než jejich. I když tam budou podobnosti. My nechceme, aby tady chodili lidi, kteří budou něco cítit v levé ruce. Ale Bůh brakl. Že bude moci odstraňovat nemoci skrze vibrace své levé ruky. Druhé znamení, které Bůh dal bratru Branhamovi, byl dar slova poznání. Že bude poznávat ta nejhlubší tajemství lidských srdcí. A odhalením těch tajemství v lidských srdcích bude vybudována jejich víra v zázrak, nebo to vyřeší problémy v jejich životech. Branham také řekl, že anděl mu řekl toto, že Ježíš se brzy vrátí. A že jednota mezi věřícími v té době byla pro Pána velmi důležitá. Na začátku své služby byl Branham ve skupině letničních, která se jmenovala Jenom Ježíš. To byli lidé, kteří nevěřili v Otce ani ve třetí osobu, v Ducha Svatého. Věřili, že je jen jedna Boží osoba, a to je Ježíš. On neznal lépe. Když vidím jeho život, jsem udivený z toho, jak daleko se dostal. Kdyby ho Bůh nepovolal, byl by ještě v Kentucky.
a stavěl by si tam chatrč a čekal by na to, až přijde světlo na jeho děti. Takový člověk on byl. Nebylo na něm nic zvláštního v přirozeném světě. Jeho řeč nebyla vůbec dojemná. Ve skutečnosti byl nudný. Jenom vstal a začal mluvit o různých věcech. Ale co přitáhlo davy, byly ty dva dary, které mu Bůh dal. Jeho povinností bylo demonstrovat, dělat znamení a divy. Na začátku své služby vůbec nekázal, jenom dělal zázraky. Nechal kázat někoho jiného, sám se jen modlil za nemocné a vykládal jim jejich životy. Ale později, když četl Bibli a znal více veršů, začal i kázat. Při jeho první uzdravovací kampani chromí chodili, slepí viděli a hluší slyšeli. To byla jeho první uzdravovací kampaň. Po celou dobu jeho služby se z něj lidé snažili dělat idol, modlu. A stejně jako za Dawim, za ním přišla skupina lidí, a řekli mu, že je jako Eliáš a že by mohl být Eliášem obnovitelem. Myslím, že tenhle problém s Eliášstvím je velmi zajímavý. Můžete vidět, že to přichází často v historii církve. Stává se to hlavně těm, které Bůh používá k demonstrování věcí. Vždy přijde tato malá skupina lidí. Stejně to bylo s Dawim. Přišla k němu skupina lidí a řekla mu, ty jsi Eliáš, a on řekl, ne, nejsem, a vyhodil je. A Branham je vyhodil taky. Neudělal to tak směle jako Dawi, ale vyhodil je. Řekl jim, ne, nejsem Eliáš. Já věřím, že problém obou byl ten, že vyhodili nositele semena, ale nezbavili se toho semena. Aby takové semeno rostlo, musí se nad tím meditovat, přemýšlet o tom. Měli to zlomit ve jménu Ježíše a nepřemýšlet o tom. Protože takové věci porostou ve službě obou. Bylo toto semeno zaseto brzy, ale ovoce začalo nést až na konci jejich služby. A oba dva to zničilo. Oba dva tomu nakonec uvěřili. Na jednoho z velkých kazatelů našich dnů, na T.L. Osborne, měl Branham velký vliv. Vzpomínáte si na příběh, který vypráví T.L. Osborne, jak šel na jedno shromáždění a viděl tam muže, který se modlil za děvče, které šilhalo. Modlil se prostou modlitbu a potom děvče obrátila, shromáždění vidělo, jak její oči byly uzdraveny. A bratr Osborne slyšel, jako kdyby mu tisíc hlasů říkalo, ty to můžeš dělat. Kazatel, kterého viděl, bratr Branham. Osborne se vrátil z Indie, byl zklamaný, protože zjistil, že tam mají té Bible v černé kůži se ořízkou, ale on nemohl dokázat muslimům a lidem neví, že Ježíš je pravý Bůh. A vrátil se jako zklamaný misionář. Slyšel o Branhamovi o znameních a divech, které se na jeho shromážděních.
Eddie Muš v bramskáni a za balkónom. Slyšel prosté kázání. A znamení a devy. A Bůh k němu mluvil. A Romu, ty můžeš dělat znamení a devy. A z toho schromaždění se zrodila závěrečná služba doktora T. a Osborne. Všimněte si opět těch velkých spojení v jejich životech. Bratr Ola Roberts byl velmi ovlivněným mužem. Byl tu ještě další muž, kterého Bůh povolal pomáhat bratru Branhamovi. Jmenoval se Gordon Lindsay. Gordon Lindsay byl muž, kterého Bůh povolal k tomu, aby stál mezi všemi denominacemi a kazateli a pomohl jim spolupracovat. Byl spojovacím článkem mezi všemi těmi lidmi. A mnohým z nich byl tichým otcem. Bratr Branham našel bratra Lindsayho. Setkali se spolu a stali se přáteli. Bratr Branham se ho zeptal, chtěl bys být mým obchodním manažerem? Chci teď říct svůj názor. Já věřím, že Gordon Lindsay byl boží muž pro bratra Branhama. A protože později jejich vztah nebyl dobrý, Bůh dal Lindsaymu jeho vlastní službu. Ale jeho povolání bylo pomáhat bratru Branhamovi. Na začátku tedy bratr Lindsay řekl, ano, budu s tebou pracovat. Byl velkým administratorem. A začal bratru Branhamovi organizovat shromáždění. Bratr Branham se nestaral o nic. Chtěl jenom kázat a dělat, k čemu ho Bůh povolal. A jestli měl oblečení, dobré auto, které jezdilo a něco k jídlu, byl šťastný. Byl to prostý člověk, horal. Opravdu se nestaral. Poněvadž ve svém životě, když jeho službu řídili jiní lidé, se dostal Branham do problému s vládou. Dostal se do problému s finančním systémem. Dostal se do problému a přitom zjistil, že bratr Branham vydělával 7000 dolarů ročně, zatímco jeho spolupracovníci vydělávali 80000 dolarů ročně. On se opravdu nestaral. Dejte mi dům, auto, oblečení a jídlo a nechte mě být. Něco k tomu řeknu. Protože žijeme ve světě, který vyžaduje, aby část naší služby fungovala jako obchod, potřebujeme, aby ta část fungovala velmi úspěšně a přesně. Je pravda, že většina kazatelů nejsou dobří obchodníci. Je těžké spojit ty dvě povolání dohromady. Jsou to dva jiné světy. Ale Bůh vám může pomoci, protože jste zodpovědní. Jste zodpovědní za to, kam jdou peníze. Jste zodpovědní za to, co se děje v kanceláři vaší církve. Vaše kancelář musí pracovat v duchu, skrze moc ducha. I praktické věci ve službě jsou duchovní a musí se dělat skrze Ducha Svatého. Potřebujete, aby to vedli lidé povolání Bohem k té službě. Jestli tam nebudete mít lidi, které tam Bůh povolal, můžete skončit jako bratr Branham. Můžete vydělávat 7000, zatímco váš pomocník bude vydělávat 80. Branhamovi spolupracovníci se dostali do problémů s finančními úřady. Tím, jak vedli organizaci. Ale Gordon Lindsay byl člověk, kterého Bůh povolal, aby vedl praktické věci v Branhamově službě. Gordon Lindsay začal branhamovit. A jeho služba s obrovskou rychlostí šířit. S pomocí Gordona Lindsayho všechno perfektně fungovalo. Branham dělal shromáždění tak, že se vždy vzal čas na jednoho člověka. Seděl a mluvil s těmi lidmi.
Řekl jim vše, co se o nich jen dalo vědět. Řekl jim, jak se zranili, kdo byl jejich doktor, kde žili, jejich adresu, telefonní číslo a tak dále. Potom se jich zeptal, věříte mi, že jsem Boží prorok? A když řekli ano, mnohokrát byli uzdraveni. Když jejich víra začala pracovat, byli uzdraveni. Proto jim dával ty otázky, aby rozhýbal jejich víru. Modlil se za ty lidi až do 2-3 do rána a to vyčerpalo jeho tělo. Řekl tady Gordon Lindsaymu, v květnu roku 1948, že kvůli svému nervovému stavu a stresu, ve kterém je, opustí službu. A řekl, nevím, jestli se ještě někdy vrátím. Gordon Lindsay se rozčílil. Řekl mu, já jsem tvůj manažer, ty nemůžeš jen tak odejít. Co časopis a všechny ty ostatní věci? Lindsay měl kufr plný pozvání pro bratra Branhama. Řekl mu, co budu dělat s tímhle kufříkem? Nebyl to obrovský kufřík, jen malý. Co budu dělat se všemi těmi pozvánkami? Nevím, řekl Branham. Já tam nepojedu, řekl. A odešel. To byl bratr Branham. Pro cokoliv se rozhodl, to udělal. Poslouchá Boha. Ale když končí, tak končí. Vrátil se tedy do lesů. Pamatujte, že se narodil v zemlánce. Měl rád přírodu a všechny tyhle věci. Já mám rád město. Nemohu vystát lesy. Mám rád budovy. Technické věci na vysoké úrovni. Strom je pěkný, když ho máte tady na pódiu. Ale nemusím se o něj zrovna opírat. Bratr Branham miloval lesy, rád lovil. Opustil tady službu. A důvod, proč odešel, byl stres, napětí a fyzické problémy. Nebylo to v jeho srdci. Bylo to proto, že se o sebe pravidelně nestaral. Gordon Lindsay dostal velký nápad. V té době už přicházeli na scénu i jiní evangelisté uzdravení. Místo toho, aby Lindsay zastavil Branhamův časopis, začal ho používat pro všechny evangelisty uzdravení. Změnil tady jméno časopisu a začal ho nazývat Hlas uzdravení, Voice of Healing. Časopis Hlas uzdravení. Přes 150 různých evangelistů uzdravení mělo hlas v tomto časopise. Psali do něj články, oznamovali tam svá shromáždění, psali do něj svědectví o božích zázracích. Po nějakém čase se bratr Branham vrátil ke Gordonu Lindsaymu a řekl mu, chci se nyní vrátit do služby, Bůh mě povolal zpátky. To bylo poté, co ho navštívil další anděl. A řekl mu, aby se vrátil do služby, do které je povolán. Ale Gordon Lindsay byl tentokrát chytřejší. Odpověděl mu, dobře, ale já budu dělat dál, co dělám teď. A budu oznamovat vás shromáždění mezi všemi ostatními. Gordon Lindsay se stal ústřední postavou a byl velmi silným ve svém postavení. Bůh ho použil jako spojovací článek mezi božími sbory, Assemblies of God, a těmi evangelisty, aby udržoval dobré vztahy mezi těmito dvěma skupinami. Obě tyto skupiny dělaly dobré věci a špatné věci,
Jako například, když bratr Allen začal mít problémy ve svém životě, s alkoholem a různými věcmi, evangelisté uzdravení stáli s ním. Zatímto božího sbory ho chtěli zabít. Ale nakonec musel i časopis Hlas uzdravení přestat publikovat bratra Allena, protože se nezměnil. Muž, kterého všichni znáte, bratr Hagen, byl součástí tohoto probuzení, Hlas uzdravení. A choval velký respekt bratru Branhamovi a zvláště ke Gordonu Lindseymu. Kenneth Hagen se mnohokrát modlil s bratrem Lindseym. There was another man that God had arranged for to be in Branham's life that would be a blessing to him. Bůh povolal dalšího člověka do Branhamova života, aby pro něj byl požehnáním, pomocí. And that was F.F. Bosworth. A to byl F.F. Bosworth. Now God had arranged for this powerful gift. Bůh měl takovýhle mocný dar. A tento dar měl fyzicky přebývat ve velmi pokorném člověku, v bratru Branhamovi. A Bůh mu zařídil vzdělaného člověka a dobrého kazatele, bratra Lindseyho, aby byl s ním, aby mu pomáhal. A dále mu Bůh dal božího muže starých časů, který znal pána, bratra Bosfota. Kdyby si Branham udržel Lindseyho a Bosfota, nestalo by se to, co uvidíme za chvíli. Stejně jako tě Bůh povolává kázat tělu, povolává lidi, kteří ti budou pomáhat. A musíš se začít modlit za ty lidi teď. Děkuji Bohu za správného pomocného pastora, za správné lidi, kteří se budou starat o praktické věci, za sekretářky, za všechny lidi, které budeš potřebovat. Začni se za ně modlit teď, protože Bůh je připravuje a připravuje tebe na božskou jednotu, která způsobí božskou explozi, která by měla přijít. Bratr Branham tohle všechno neviděl. A nebo možná ano, ale nejednal podle toho. Protože později ve svém životě a ve své službě už nespolupracoval blízce s Gordonem Lindseym. Gordon Lindsay se za ním snažil několikrát přijít, protože v roce 1955 se v bratru Branhamovi začalo ukazovat první símě bludu. Branham řekl, že přijal další zjevení od anděla. A k Branhamovi přišel jeden člověk a řekl mu, že měl vidění. A vidění toho muže bylo toto. Viděl bratra Branhama na nějakém bílém podstavci. A byl vyvýšen nad všechny ostatní lidi. A byl člověkem, který měl dostat speciální zjevení pro církev. A Branham uvěřil, že to odpovídá tomu, co anděl řekl jemu. A tím začal blud Branhamovy služby. Začal se hodně zabývat učeními o posledních časech. Znovu začal vyučovat, že Ježíš je jediná Boží osoba. A začal prorokovat soud ze své duše. Někdy tě Bůh povede k tomu, abys prorokoval soud, protože soud přichází. Ale když člověk začne prorokovat takové věci ze své duše,
Nebo jako řekl jeden starozákonní prorok ze tvého ducha. A říkáš, tak praví Pán, když je to, tak pravíš ty. To je něco úplně jiného, když to říkáš ty ze sebe a když to říká Pán. Prorokoval, že Amerika bude zničena v roce 1977. Používám to jako příklad některých divných věcí, které začal říkat. Myslel si, že když má jeho jméno 7 písmen, jako měl Abraham, že byl nějakou zvláštní osobností. Gordon Lindsay se k němu snažil několikrát jít. Dvakrát se k němu snažil jít. Lidé kolem Branhama však nenechali Gordon Lindsayho přijít až k Branhamovi. Lindsay jim zavolal a řekl, že přijede mluvit s bratrem Branhamem o chybách, které dělá. Ale Branhamovi spolupracovníci Branhama zpracovali natolik, že nechtěl naslouchat bratru Lindsaymu. A nakonec se Gordon Lindsay najednou objevil, aniž jim oznámil, že přijede. Překvapili a pronikl k bratru Branhamovi a snažil se s ním mluvit a zjistil, že jeho schopnost učit se, poznávat, byla pryč. Bratr Hagin se jednou modlil a Bůh k němu mluvil v proroctví. Řekl mu, že prorok opustí scénu. To bylo jednou, když se modlil s Gordonem Lindsayem. Gordon Lindsay to proroctví zapsal, když bratr Hagin prorokoval. V tom proroctví Bůh také řekl, že prorok opustí scénu. Říkali si, že by to mohl být Oral Roberts. No ne, Oral Roberts je evangelista, ne prorok. Jediný prorok, který byl na scéně, byl bratr Branham. Bratr Branham zemřel 24. prosince 1965 při dopravní nehodě. Přímé srážce dvou aut. Zabil se. Řeknu vám celý ten příběh v detailech. Naboural do něj opilec. V Texasu. Jeho žena zemřela, zabila se a on byl vážně zraněn. Jak se to říká, je to příběh nebo legenda? Nevím, jestli je to pravda, protože o tom nejsou žádné důkazy, jenom to říkají lidé. Ale zní to v pořádku, takže vám to řeknu a sami to můžete posoudit. Branham vylezl z auta a našel svou ženu. To byla jeho druhá žena. A vzkřísil jí z mrtvých, protože byla mrtvá. Byla smrtelně zraněna při té nehodě a získala svůj život zpět. Odjeli do nemocnice a on zemřel. A jeho následovníci si mysleli, že v sobě má božství. Že v sobě má božství, že je božský. A mysleli si, že bude vzkříšen z mrtvých. Neuspořádali bratru Branhamovi pohřeb na žádost jeho ženy, protože se chtěla pohřbu zúčastnit, ale nebyla dostatečně zdravá na to, aby tam šla. Nepochovali ho tedy a neměli pohřeb, dokud se jeho ženě neudělal lépe. A díky žádosti jeho ženy
a fanatickým blízkým následovníkům Branhama, se objevil příběh, který psali i v některých novinách, že věří, že Branham bude vzkříšen z mrtvých. Věřili. Někteří z nich doslova věřili, že bude vzkříšen z mrtvých. A tohle se začalo dít kvůli tomu, že jim lhal ďábel. A kvůli idolizaci. Teď budu chvíli spekulovat. Věřím, že Bůh mohl pomoci Branhamovi, kdyby jen poslechl radu. Jeden důvod, proč zemřel, byl, že neposlechl radu. Ale druhým důvodem byl ten, že z něj lidé udělali idol, modlu. Jeho dary byly tak šokující pro tu generaci. A on nejednal s lidmi. A nenapravoval je tak, jak to dělal na začátku své služby. Nechal je mluvit, co chtěli, a z části tomu věřil. Věřil, že byl Eliášem a všechny tyhle věci. Kázal bludy. A jeho následovníci, tím, že z něj udělali modlu, mohli způsobit předčasný odchod tohoto muže. Toto se zvláště děje kolem prorockých darů. Jestli idolizuješ prorocký dar, dělaj z něj modlu. Proč lidé dělají z prorockých darů modly? Protože nerozumí tomu, jak prorocké pomazání funguje. A proto dnes Bůh ukazuje, kdo je prorok a jak působí ve své službě, aby byl prorocký dar pro církev přirozený. Jejich schopnosti znát a rozeznávat věci nadpřirozeně si máme vážit a máme to přijímat. Ale nemáme dělat modlu z člověka, který ten dar nese. Bůh dal dary. A lidé jen používají podle jeho instrukcí. Lidé nepotřebují vyvýšit obdarovaného člověka na velký podstavec, protože když to udělají, mohou způsobit pouze odchod toho daru. Bůh si může vzít toho člověka domů, aby tělo neupadlo do bludu. Pamatujte si, Bůh je žádlivý Bůh. On nezdílí svou slávu s žádným člověkem. Všechna sláva patří Bohu. I když Bůh pracuje skrze lidi, sláva patří jemu. Bratr Branham byl tedy nakonec pohřben o mnoho měsíců později. Dnes máme na světě skupinu lidí, kteří se nazývají Branhamisté. A jméno bratra Branhama můžeme najít v okultních knihách kvůli jeho následovníkům. On byl povolán Ježíšem a byl pomazán Ježíšem. Pracoval pro Ježíše. Udělal nějaké chyby? A co zničilo jeho pověst, nebyly chyby, které udělal. Ale byli to jeho následovníci a jeho synové. Jeho synové jsou krásní lidé. Ale věří, že někdy ve svém životě převezmou povolání po svém otci. A z části se to děje kvůli Branhamovým následovníkům, kteří to do nich cpali. O, vy budete jako váš otec. A prorokovali jim všechny tyhle věci. Dnes tu máme skupinu lidí. Jak tady ve Skandinávii, tak v Americe. V Africe, ve všech částech světa. Protože Branham cestoval do mnoha částí světa. Měl tam obrovské zástupy lidí. Pracoval pro vlády a četl jejich tajemství.
Mnoho lidí ho následovalo. Ale dnes je tu tato skupina. Oni vlastně věří v předtělování. A jejich hlavním cílem není přinést Ježíše, ale přinést Branhama. A věřím, že to je blud. Vím, že to je blud. A věřím, že Branham, takový, jaký byl na začátku, by byl naprosto uražen skutky, které dnes dělají jeho následovníci. A já vím, že Kristovo tělo je uraženo tím, co se děje jeho službě. I když udělal chybu a kázal některé věci, které nebyly správné, mnoho křesťanských vůdců ho ještě stále respektovalo. I když byl Branham v bludu, ty dary dál fungovaly. Bůh nelituje svých darů a povolání. Branham je měl dál. Věřím, že bratr Branham šel do nebe, jako všichni ostatní boží generálové, ale udělal chybu. A chci skončit touto poznámkou. U proroků vidím jeden velký problém, o kterém teď můžeme mluvit. Nazývám ho Eliho problém. Synové proroků obyčejně představují problém. Protože nebyli například správně vychováni. Někdy prorok přemýšlí takhle. Musím být tak silný a tvrdý na shromáždění a nechci být proto takový ve své rodině. A co vychovají, jsou rozmazlení synové, kňourové, fňukalové. Nejsi kazatel svého syna, jsi jeho otec. Ale otec je také tím, kdo trénuje a buduje svého syna. A mnoho synů proroků nebyli ničím jiným než trápením. Pro službu poté, co otec odchází. Bojují, křičí, řvou, hřeší, dávají materiální věci na první místo. Můžete to vědět v Božím slově a můžete to vědět v historii. Vy, kteří máte prorocké povolání, vám pravím toto. Jestli máte rodinu, vychovejte dobré syny, vychovejte dobré děti, milujte je, trénujte je, ale nenechte je stát se takovými syny, jakými byli synové Eliho, kteří přivedli Boží lid k hříchu a k dělání špatných věcí. Eli ztratil své dědictví jako kněz a prorok. Ztratil to kvůli svým synům. K Eli mu přišel Boží muž a řekl mu, co pak ti Bůh neřekl, aby se postaral o své syny? Eli odpověděl, ano, řekl. Nemůžeš jen mluvit se svými syny, to bys neměl dělat. Víš, tohle je špatné. Takhle nic nezměníš. Musíš po nich skočit a vyhnat z nich ďábla a modlit se za ně a říct jim, jdi a žij jako Boží muž. Přestaň omezovat můj stín. Přestaň omezovat moji službu. Jdi a buď sám Božím mužem. Buď mužem Božím. Namísto toho, abys byl fňukalem, který nic nedokáže. To měl udělat Eli. A tolik proroků. Vidí velmi dobře, co by měli dělat ostatní, ale nevidí, co by měli dělat ve svém vlastním domě, ve své rodině. A když to vidí, nenásledují to. Protože Eli to viděl a řekl, ano, já vím. A ztratil to stejně.
Nebuďme takoví. Otče, my ti děkujeme za dnešní vyučování. Učíme se o mužích a ženách, které jsi použil v historii. A víme, že dnes tu jsou nositelé probuzení. A já tě prosím, aby si je požehnal. Zjev jim pravdu, podle které musí žít. Ukaž jim slabosti, na kterých musí pracovat. A způsob, aby namísto jejich slabostí přišla síla. Bože, mluv těmto mladým mužům a ženám. Mluv těmto studentům. O chybách v jejich životech. O věcech, které dělali. Ukaž jim slabosti. Potřebujeme mluvit o jednom posledním člověku. A potom se zastavím znovu u každého z nich velmi rychle. A probereme je všechny společně. A ukážeme si, jaké je vaše postavení. Naše poslední žena, kterou budeme probírat, je pro mě pravděpodobně nejoblíbenější ze všech. Katrin Kuhlmannová. Před mnoha lety navštívila Švédsko. Narodila se v roce 1907 ve státě Missouri. Její otec byl starostou města, ve kterém žili. V 16 letech začala cestovat se svou sestrou a svým švagrem, kteří byli stanovými evangelisty. Po nějaké chvíli začala kázat sama. Na začátku své služby nemohla moc dobře přitáhnout zástupy lidí. Byla prostou, mladou, zrzavou dívkou, která cítila Boží povolání kázat. Začala cestovat po Idahu a těchto částech Spojených států. A nakonec přijela do Denveru, kde začala pastorovat církev. V roce 1935 postavila novou budovu pro 2000 lidí. Mnoho známých evangelistů té doby přijíždělo do její církve. A jedním z nich byl člověk, který způsobil problémy v jejím životě. Přijal a rozvedl se se svou ženou, aby si vzal Katrin Kuhlmannovou. Opustili službu. Ona opustila svou církev. A odstěhovali se do Kalifornie. Po mnoho let Katrin nekázala a nedělala toho moc pro Pána. Ale Boží povolání bylo silně na jejím životě. A táhlo jí zpět do služby. Nakonec svého muže opustila. A když ho opustila, zázračná služba, tak jak ji známe, se začala objevovat. To je jediná větší chyba, kterou můžeme najít v životě Katrin Kuhlmannové. To mě přivedlo k této věci. Když přijde čas pro manželství, nemůžeš se rozhodovat pouze ze své duše podle duševních principů. Je třeba se dívat také na ostatní fakta, která tu jsou. Mnoho lidí z její církve a ostatní kazatele, které respektovala, jí varovali, aby se nevdávala. Ale oni dva se to usmysleli a vzali se. To bylo tajemství, které si chtěla držet po celý svůj život. A držela to až do poslední hodiny, kdy psala svůj životní příběh, tehdy řekla vše.
Lidé dělají chyby. A je tu proto mnoho důvodů. Nikdy nemůžeme zapomenout na to, že jsme padlá stvoření. Takže přirozeně děláme chyby. A jediná osoba, která nám může pomoci vyjít z té přirozenosti dělat chyby a padat, je Ježíš. On je ten, kdo nás může vyvést z toho stavu, kdy děláme chyby přirozeně. Lidé to stejně míjí, dělají chyby. A Bůh jim všem odpouští za to, co udělali špatně. Vědomně nebo nevědomně, on jim odpouští. První zázrak v životě Catherine Kuhlmannové se stal v roce 1947. Začala kázat o Duchu Svatém. A zázraky se začaly dít. Její shromáždění zázraků probíhala úplně jinak než u ostatních božích generálů, o kterých jsem mluvil. Ona jen stála, vyučovala a sdílela se ze svého srdce a Duch Svatý přišel do té místnosti. Zázraky se začaly dít, aniž by se kohokoliv dotkla. Pro mě je tohle větší projev Ducha Svatého. Zatímco stojíš a mluvíš o Pánu, on přichází a začíná uzdravovat lidi. Catherine Kuhlmannová měla dva dary, které skrze ní působily. Dar slova poznání a dar činění zázraků působili skrze ní. A působili skrze ní, když stála na pódiu v sále. Nenechávala lidi přicházet dopředu, tak jak to známe my. Modlila se za lidi se skládáním rukou, ale říkala, že chce, aby lidé dostali uzdravení přímo od Ježíše. Říkala, že s tím nechce mít nic společného, protože s tím nic společného neměla. Chtěla, aby oči lidí byly upřeny na Ježíše, ne na ní. Celá její služba byla známá zázraky, které se staly. Naplňovala velké sály tak, že tisíce lidí se tam nevešlo a museli zůstat venku. V Pittsburghu, v Pensylvánii, kde bydlela, když tam měla svá shromáždění zázraků, lidé čekali u dveří církve od 6 hodin ráno. Čekali na otevření budovy. Protože věděli, že když se dostanou dovnitř, mohou být uzdraveni. Věřte Bohu, že tohle bude dělat i ve vaší službě. Že lidé pochopí, že když přijdou na vaše shromáždění, budou uzdraveni. Dostanou odpovědi pro své životy. Catherine Kuhlmannová nesla Boží slávu. Její osobní život byl silný. Během dnů její zázračné služby měla sílu ve svém vnitřním člověku. Všude, kam přijela, se stala stejná věc. Zázraky se děly na pódiu v církvi a stejně tak na letišti. Lidé za ní chodili do šatny kanceláře, aby se za ně modlila a padali tam pod mocí.
Nebylo to něco, co zapínala a vypínala, ona v tom žila. A ty musíš žít ve svém povolání. Nemůžeš si své povolání nandavat a sundavat. Jestli tvůj vnitřní člověk bude silný, může se zdát, že své povolání nesundáváš. Přesto tu jsou nějaké rozdíly. To pomazání, ta moc by na tobě však měla být neustále. Slyšel jsem o ní příběhy, jak byla na letišti. Lidé ji poznali, protože byla v Americe, v televizi, v rádiu. A proto byla velmi známá. Lidé přicházeli na její shromáždění, aby viděli tu podivnou ženu, která mluvila trochu legračně. Chovala se velmi teatrálně. A přes tohle všechno měla moc uzdravit je. Ona říkala, já jim jenom ukazuji. Nemám žádnou uzdravující moc. Ukazuji jim na toho, kdo ji má. Lidé ji poznávali na letištích. O, Catherine Kuhlmanová. A mluvili s ní o svých problémech. Ona se za ně modlila. Přicházeli na letiště nemocní a odcházeli uzdravení. Jednou s ní cestoval jeden muž, který vyprávěl tento příběh. Někdo ji poznal, když nastupovala do letadla, a lidé se k ní začali valit, protože neměla čas. Jenom vztáhla svou ruku, procházela kolem nich a dotýkala se jich a oni začali padat. A později dostali do kanceláře zprávy o zázracích, které se staly, když mezi nimi procházela. Můžeš nést takové pomazání, takovou moc. Netrvá to vždy dlouho. Někdy stačí se jen dotknout. Dotek nebo nějaký druh kontaktu. Víra je uvolněná a můžeš přijmout. Chtěl bych zde zdůraznit jednu věc. Catherine Kuhlmanová to měla ve svém osobním životě a stejně tak ve svém veřejném životě. Byla jednou z nejrespektovanějších kazatelek svých dnů. Nicméně značně pronásledována. Ale lidé, kteří přicházeli na její shromáždění, nakonec začali vidět, že je opravdová, že má něco reálného. Nemohli popřít zázraky, které se děly. Nemohli popřít, co viděli a cítili. Viděl jsem ji třikrát, jako malý chlapec. A nikdy na to nezapomenu. Jestli jsi někdy viděl Catherine Kuhlmanovou, nikdy na to nezapomeneš. Z několika důvodů. Prvním důvodem jsou všechny ty dramatické věci, které se děly na jejich shromážděních. Druhým důvodem je, že Boží sláva na tobě zanechává trvalý dojem. Seděli jsme nahoře v sále Maybe Center, když Catherine Kuhlmanová přijela do Tulsy. Bylo mi 7, 8, 9, něco kolem toho věku, když tam byla. Pamatuji si, že všechny církve zrušily nedělní shromáždění, aby přišli na shromáždění Catherine Kuhlmanové. Církve normálně neruší svá nedělní shromáždění. To vám tady může říci něco o moci, o vlivu, který sestra Kuhlmanová nesla. Pamatuji si na tu bílou tečku. Nosila dlouhé bílé šaty a z dálky to vypadalo jako bílá tečka. V tom sále, kde bylo shromáždění, byla tma.
Pouze reflektor svítil na Catherine Kuhlmanovou. Pamatuji si na bílou tečku, která přišla na pódium. A slyšel jsem ten hluboký hlas, jak začal mluvit. Potom začal hrát Dino na piano a někdo začal zpívat. Tyhle věci se děly. Potom začala Catherine Kuhlmanová kázat a plakat a úplně najednou. Ještě dnes si pamatuju, jak se to stalo. Celá atmosféra se změnila a její řeč se změnila. A začala říkat, někdo byl uzdraven z této nemoci, v této části sálu, tady. A pamatuji si, jak jsem se díval dolů na místo, kde byli vozíčkáři. Ona řekla, Duch Svatý je teď mezi vozíčkáři. Něco se tam děje. Nevím, co to je, ale něco se tam děje. Lidé začali vstávat ze svých vozíčků, jako ty vstávají ze židle. Ne jeden nebo dva. Pět, deset. Začali vstávat a chodit. Šli na pódium a začali mluvit o svém zázraku. Tohle byly očividné, okamžité zázraky. Nikdo se jich nedotkl. Někteří z nich si nemysleli, že budou uzdraveni, jenom to přišli zkusit. A byli uzdraveni. Takovou službu měla Catherine Kuhlmanová. Zemřela na sklonku 70. let v Tulze. Neřekl jsem vám toho o ní moc, protože to nejde říct všechno. Ale dnes budeme promítat video s Catherine Kuhlmanovou. Myslím, že až ho uvidíte, že ji pochopíte. A budete její službou zasaženi. Teď chci udělat toto. Chci s vámi znovu projít všechny boží generály. Chci vám je podat společně v jednom obrázku. Začali jsme s Johnem Alexanderem Dowym, apoštolem uzdravení, který minul své božské spojení s Marií Etherovou. Muž, který kvůli vyčerpání a bludu padl, který neuskutečnil spojení, které měl uskutečnit. Další člověk, který následuje, je Marie Etherová. Žena, která dělala znamení a divy a měla dary ducha a mluvila v jazycích ještě před vylitím ducha v probuzení na Azusa ulici. Žena, která byla prorockým průkopníkem letničního hnutí. Dalším je Evan Roberts z Velšského probuzení. Mladý muž, který poté, co opustil službu, další 45 let nikdy nekázal. Po 45 let nikdy nekázal, ale vedl jedno z největších probuzení. Po 45 let nikdy nekázal. To mě štve. Tak to nemá být. Boží povolání je pro celý náš život, ne na dva roky. Charles Parham. Muž, který na své smrtelné posteli řekl, dělal bych to celé znovu. Dělal bys ty znovu vše, k čemu tě Bůh povolal? Jsi nadšený z toho, k čemu tě Bůh povolal? Dělal bys to celé znovu? Určitě máš takto žít svůj život. Jestli bys to měl dělat celé znovu, udělal bys to přesně stejně. Bratr Seymour. Muž, kterého Bůh použil v probuzení na Azusa ulici k rozšíření letničního hnutí, letničního poselství. Muž, který neposlouchal svého otce ve víře. A kvůli tomu už nikdy neměl po probuzení na Azusa ulici dobrou službu. Zemřel téměř v opovržení. Muž, který by měl být respektován, který by měl být ctěn,
Ale při poslední konferenci v Azusa ulici mu ani nedovolili promluvit. Dr. John G. Lake, muž uzdravení, který pomohl městu Spokane být nejzdravějším městem v Americe v jeho době. Pomohl tomu městu stát se jedním z nejzdravějších měst Spojených států. Za 5 let se tam podle záznamů stalo pod jeho službou 100 000 zázraků. Smith Wigglesworth, apoštol víry, měl velmi úspěšnou službu. Kázal směle, miloval mladé kazatele, mluvil s nimi, skládal na ně ruce a chtěl jim dát to, co měl ve svém duchu. Ale většina lidí se ho bála. Pronásledovali ho pro jeho tvrdost, ale jeho kritici nemohli překonat jeho zázraky. Muž, který byl poslušný Bohu a zemřel zdravý. Sestra McPhersonová, nazývaná mizící evangelistka. Žena, která ve svých dnech postavila jednu z největších církví ve Spojených státech, měla apoštolské povolání. Vlastnila první křesťanskou rozhlasovou stanici v Americe, která vysílala 24 hodin denně. Takový vliv měla ve své době. Nemohla jít na žádné místo v Americe, aniž by tam naplnila sály. Do její církve přicházeli hollywoodští režiséři, aby našli inspiraci pro své hvězdy. Přicházeli vidět ženu, kterou Bůh povolal kázat evangelium. Přicházeli vidět, co Bůh dělá s lidmi. Skeptici přicházeli, ale odcházeli znovu narození. Lidé na lehátcích byli přenášeni do její církve a odcházeli bez lehátek. Boží uzdravující moc žila v její církvi. Ona přinášela tuto moc své generaci, jako ostatní boží generálové. Bratr Branham, boží prorok, který dělal velké znamení a divy, ale padl kvůli semenu bludu, kvůli nevědomosti, kvůli špatným společníkům. Nenaslouchal člověku, kterého mu Bůh poslal. Poslouchal slabochy kolem sebe. A kvůli tomu na cestě pobloudil. Muž, který se nesoudil, Jack Coe. Dnes mohl žít. Mohl žít déle než 38 let. A.A. Allen, prorocký evangelista, který silně působil v boží zázračné moci, ale zemřel tragickou smrtí, protože nepřijal pomoc a protože se dostal do bodu, kdy nikomu nevěřil a chtěl jít domů. Šel domů ve špatný čas a špatným způsobem. Ale Bůh ctil jeho službu. Tisíce lidí byly spaseny, uzdraveny a naplněny duchem. Catherine Kuhlmannová. Žena, která představila Ducha Svatého své generaci. Duch Svatý byl její nejlepší přítel. Nikdy nechtěla, aby kdokoliv udělal cokoliv, co by ho mohlo zranit. Proč velcí lidé padají? Proč mají velcí lidé úspěch? Tento týden jste to slyšeli. A viděli jste tyto věci. Musíme se ujistit, že ve svých životech budeme dělat vše proto, abychom byli úspěšnými služebníky a nesklamali naší generaci a nezpůsobili zmatení v lidských myslích. Velcí lidé nepadají kvůli svému pomazání.
padají kvůli tomu, že nebudují silného lidského ducha. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, neoženíš se nebo nevdáš se se špatným člověkem. Jestli jsi silný ve svém charakteru, ve svém vnitřním člověku, nestaneš se alkoholikem. A zranění v tobě nebudou dlouho přetrvávat, jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku. A duch pýchy tě nebude bránit přijímat pomoc. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, budeš se soudit. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, budeš držet pravdu a když začne přicházet blud, uvidíš ho a vzepřeš se mu. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, ovlivníš svou generaci jako nikdo jiný. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, budeš průkopníkem nové cesty pro Boha. Vezmeš pravdu tam, kde ji neznají. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, tvé pomazání ovlivní město, ve kterém budeš žít. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, uvidíš, jakou hodnotu mají slova, která k tobě mluví tvůj duchovní otec. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, budeš šťastný, když budeš umírat. Na tvé tváři bude úsměv. A řekneš, dobře jsem udělal. Udělal jsem to nejlepší. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, budeš kázat po všechny dny svého života. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, ve tvém životě budou projevy Ducha Svatého. Jestli jsi silný ve svém vnitřním člověku, nezačneš věřit lžím. Budeš se držet pravdy. A uvidíš, že pravda vysvobozuje lidi. Boží generálové, to je jen pár lidí, které Bůh povolal a použil. A my máme být dalšími obrazy na tomto pódiu. My jsme další generace lidí, kteří jsou povoláni v tuto hodinu připravit, přinést pravdu této generaci. A Bůh vás umístil na toto místo božského výcviku. Jste v Davidově jeskyni výcviku. Když opustíte tento dům, opustíte ho jako mocní boží muži a ženy a budete znát pravdu, která vám pomůže vzpírat se pokušením v životě. Všichni budou čelit pokušení, ale jak s tím budeš jednat, je na tobě. Jednejme s ním silně, vzepřeme se mu ve jménu Ježíše. Vy jste další generace velikých božích mužů. Vy jste další generace velikých božích žen. Vy jste nositelé probuzení této hodiny. Co řeknou lidé o vás? Co budou psát děti vašich dětí o vás? Řeknou, oni byli šťastní. Žili to, co kázali. Dělali to, k čemu byli povoláni. Jako řekl Pavel, dokončil jsem svůj běh. Splnil jsem svou povinnost. A udělal jsem to dobře. To má být také váš křik. To má být dědictví, které necháte další generaci. Vychovávejte své rodiny božím způsobem, v božích cestách. Boží povolání k nám přišlo. Tak jako k žádné generaci předtím. Budete mě poslouchat. Půjdete po božích cestách. Vezmete pomazání zraněnému lidstvu. Vysvobodíte je z moci ďábla a uzdravíte jejich těla z nemocí a dáte jejich duchům spasení. Budete to vy, kdo to udělá. Tak zní Boží volání. Boží pomazání je na vás. Pro kázání evangelia chudým. Pro uzdravení zkoušených srdcí. Pro přinesení vysvobození zajatým. A pro kázání milostivého léta Páně. Stejně jako byl Ježíš povolán ve svém pomazání.
Jsme povolaní dělat stejnou věc. Nejsme hvězdy. Jsme služebníci všech. Nekážeme proto, abychom vypadali před lidmi důležitě. Kážeme proto, aby lidé byli spaseni. Lidé potřebují být spaseni. Jestli lidé nepoznají Ježíše, půjdou do pekla. A my jsme jejich spasení. Kážeme jim Ježíše Krista, jeho ukřižovaného, jeho vzkříšeného. On je král králů. My jim kážeme, že mohou být spaseni jedině skrze Ježíše Krista. Poselstvím božích generálů byl Ježíš. Oni udělali, co mohli, aby ukázali Ježíše svému světu. Udělali chyby a Bůh jim odpustil a šli do nebe. Neměli dělat chyby však. A kdyby tu dnes byli, řekli by vám podrobněji než já, s větší horlivostí než já, nedělejte tyto chyby. Přijměte pomoc, jestli potřebujete. Mějte Ježíše za svého přítele a každého toho světu. Svět nepotřebuje dalšího hollywoodského kazatele. Potřebuje někoho, kdo je pomazaný Duchem Svatým. Potřebují muže a ženy, kteří jsou pomazaní Duchem Svatým. Kteří nepřicházejí do jejich měst, aby se s nimi ztotožnili. Ale aby jim přinesli dobrou zprávu. Aby jim přinesli spasení. Při všem našem kázání. Nezapomeňte kázat Ježíše. Při všem našem kázání. Nezapomeňte kázat Ježíše. Nezapomeňte, že lidé mají vidět Ježíše. Nedovolte, aby lidé viděli vás, ať vidí Ježíše. Jak řekl Evan Roberts, nedívejte se na okno, dívejte se oknem dovnitř. A my jsme oknem pro naši generaci. Když se podívají na vás, co vidí? Vidí vás a vaše touhy, nebo vidí Otce? Musíme jim ukázat Ježíše. Říkám to znovu a znovu, dokud to nepochopíme. Oni nepotřebují dalšího hollywoodského kazatele. Potřebují muže a ženy, kteří jim ukáží Ježíše. Svět potřebuje vidět Ježíše. Potřebuje ho vidět živého a dobrého. Ježíše, který zachraňuje, uzdravuje a vysvobozuje. Ježíš nám nepřišel dát jen pěkné sociální poselství. Ježíš přišel vysvobodit lidi z nejhorší nemoci, která existuje. Ježíš kázal lidem spasení. Cestu, jak se zbavit té nemoci, která se jmenuje hřích. Ježíš přišel a uzdravoval jejich těla. Dal zdravost šíleným. Naději těm, kdo neměli žádnou naději. Ježíš miloval ty, které nebylo možné milovat. To je naší povinností dnes. Ježíš k sobě nechal přinášet lidi a miloval je. Tihle lidé, boží generálové, udělali vše, co mohli, aby dali světu Ježíše. Ježíše povolal. Přišel k ním a řekl, hledám muže, hledám ženy, kteří budou stát v mezeře a ukážou mému lidu, že jsem živý, že je miluji, že jim chci pomoci. A oni odpověděli na to povolání a podmaňovali království. Přinášeli boží spravedlnost. Čelili mnohým bitvám. A zvítězili někteří z nich ve všech bitvách. Ale někteří z nich v některých bitvách prohráli. Ale my dnes máme větší světlo. My známe pravdu, kterou oni neznali, nebo oni neměli plné zjevení. Choďme tady v pravdě. Jestli znáš pravdu a nechodíš v ní, potom jsi v zajetí. Choď tedy v tom, co znáš. Někdo mi jednou položil tuto otázku a vzpomněl jsem si teď na ní. Chtěl bych ji tady odpovědět.
Otázka zněla. Jsem nyní ve službě. A v člověku, který vede tu službu, tu služebnost, vidím problémy, které si zde vysvětloval. Spolupracovníci kolem těchto velkých božích lidí byli také povoláni. A když jejich spolupracovníci zklamali, selhali, ovlivnilo je to. Nicméně Bůh ti neporoučí, abys zůstal u dané služebnosti na věky. To nespraví problémy té služebnosti. Takhle se má jednat ve služebnosti. Jestli najdeš problémy, zaprvé možná, že už s tím Bůh jedná, proto ty věci vidíš. Zadrž tedy svůj jazyk a modli se. Nikdy to nekritizuje, ani proti tomu nijak nevystupuje. Modli se za toho muže či ženu. Přimlouvej se za ně a bojuj proti ďáblu, který se je snaží zničit. Nenech se ďáblem přivez k tomu, abys zahořkl a byl zraněný natolik, abys chtěl na službu zapomenout. Chraň si své srdce a modli se. Jestli musíš odejít, odejdi správným způsobem. Neodcházej špatným způsobem. A jestli jim máš co říct, věř Bohu, že ti dá čas, kdy jejich srdce budou připravena přijmout to, co budeš říkat. Gordon Lindsay chtěl jít za Branhamem a chtěl mu pomoci. Snažil se, ale nemohl se k němu dostat. Branham mu nenaslouchal. A Bůh ho musel odstranit. Bratr Branham odešel ze země. Ale Lindsay zůstal, aby naplnil všechny věci v Božím království. Jestli s tím nemůžeš jednat ty, modli se a pros Boha, aby ti poslal někoho, kdo může pomoci. Bože, pošli někoho, aby jednal s tímhle problémem. A Bůh udělá vše, co může proto, aby ti poslal někoho, kdo může pomoci tomu člověku. Bůh nechce, aby nikdo padlal. Chce, aby každý zvítězil. Aby byl každý úspěšný. Ale my musíme budovat silný charakter. Silného ducha. Abychom mohli běžet svůj běh silně a úspěšně. Nyní končíme tuto hodinu. A byli jste tu celý týden. A probírali jsme několik dekád historie. Viděli jste lidi, které Bůh použil. A nyní, vy jste ta další generace, která bude mít příležitost, kterou měli oni, kázat Ježíše své generaci, přinést uzdravení své generaci. Dělejte to dobře. Jestli potřebujete pomoc, vemte si na to pomoc. A nenechte se ďáblem kontrolovat. Ať vás kontroluje Duch Svatý. Je to před vámi dnes předloženo. Proč velcí lidé padají a proč velcí lidé povstávají? Toto símě bylo zaseto do vašich srdcí. A jako se Ježíš modlil za jednoho ze svých učedníků, řekl, modlím se, aby tvoje víra neselhala. A já se stejně modlím za vás, aby vaše víra neselhala. Nikdy se nenechte odradit.
Nikdy se nevzdávejte. Vždy získávejte nový oheň. Vždy získávejte novou sílu. Vždy jděte kupředu. Napravte oblasti, které potřebují nápravu. A chraňte věci, kterých se není třeba dotýkat. Jděte dopředu s Bohem. A neste pravdu další generaci. Jsme zodpovědní. Nes tuto povinnost posledních časů. Blíží se konec časů. Všichni boží generálové měli určitou úlohu v této poslední hodině. A teď ta odpovědnost přichází na nás. Máme úlohu, kterou máme sehrát v tomto posledním čase. Nesklamte tady Boha. Řeknu ještě tohle. Nebojte se neúspěchu. Jestli uvidíte problém, vyřešte ho. Jestli uvidíte problém, vyřešte ho. Prostě ho vyřešte a jděte dál. Jenom protože tam je problém, neznamená, že nejsi úspěšný, ale jestli ten problém nevyřešíš, skončíš neúspěšně. Řešení problémů znamená úspěch. Nikdy nebuď tak vysokomyslný, že bys nemohl přijmout pomoc. Buduj svého vnitřního člověka. Modli se v Duchu Svatém. Studuj Boží slovo. Měj správné společníky. A miluj Ježíše. Miluj Pána. Nepracuj jen pro něj, miluj ho. Protože on prvé miloval nás tak moc, že za nás zemřel, abys ty mohl být spasen. A největší povolání v životě je povolání kazatele. Být kazatelem je větší, než být vládním úředníkem. Je to čest být velvyslancem Nového Jeruzaléma. Je to čest být Ježíšovým mluvčím. Je to největší věc na světě být služebníkem Evangelia. Dělej, co můžeš. Dělej, jak to nejlépe dokážeš. A pros Boha, aby ti pomohl. On ti pomůže. Aby až budeš stát před ním, mohl říci, dobře, služebníku, věrný a dobrý. Dobře jsi to udělal. Dobrý a věrný služebníku. Otče, my ti děkujeme za tento týden vyučování. My ho fyzicky končíme. A já se modlím za tyto studenty, aby jejich víra neselhala. Duchu Svatý, jednej mezi nimi. Zjev jim oblasti, kde mají dělat úpravy. Osvětli jim ty oblasti problémů, aby mohli jít dál a povstat na boží úroveň. Já se za vás modlím, aby vaše víra neselhala. Aby vaše víra neselhala. My lámeme moci ďábla, které by chtěly zaslepovat ty oblasti vašich životů, které by chtěly způsobit pád. Já lámu moc. Já lámu pouta. Ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše. Modlím se za Boží dar, který ve vás dřímá. Mluvím k němu ve jménu Ježíše. Boží dare, buď roznícen. Vyjdi ve jménu Ježíše. Vyjdi ve jménu Ježíše. Modlím se za služebnosti uzdravení, které jsou tady. Aby uzdravovací pomazání nabralo novou dimenzi ve vašich životech. Uzdravovací služba bude pokračovat v této hodině. Ať zázraky proudí. Ať je Boží hlas slyšen. Ať jsou splozeny zázračné služebnosti.
ať vyjdou. Ať zázračné služby přijdou ve jménu Ježíše. Buďte uvolněni v zázracích. Buďte uvolněni v tom pomazání. My vás uvolňujeme ve jménu Ježíše. My je uvolňujeme ve jménu Ježíše. Amen. Věříme, že se vás Bůh prostřednictvím této kazety dotkl. Neváhejte a dejte ji poslechnout svým přátelům, příbuzným a známým. I oni budou zasaženi Božím slovem.